Ladíte si Rádio Kiss Publikum a v tejto chvíli, ak ste počúvali veľmi pozorne, tak ja som vravela, že ja mám v štúdiu hneď niekoľko detí a tak som ich donútila, priviazala som ich stolička, donútila som ich, že aby sa so mnou porozprávali. Tak ja sa najskôr spýtam, ako sa voláš, ahoj? Čau, ja som Franta. Áno. Predstavíme sa všetci, nebojte sa ničoho, ale Franti, ty si tak krásne o tom rozprával a preto chcem, aby si povedal aj vlastne všetkým, ktorí počúvajú v tejto chvíli Rádio Kiss Publikum, že kdo ste, čo ste a čo robíte. No takže my jsme Matýsek TV, tak se teda jmenujeme na YouTube, jsme youtubeři a natáčíme různé srandovní videa a natáčíme dokonce i filmy a prostě natáčíme všechno, co dělají normální youtubeři. Už máme vlastně 4 000 odběratelů, už máme nad 4 000 odběratelů a chceme to dotáhnout co nejdál. Aha, to je výborné, môžete spýtať, koľko máš rokov? Já mám teďka 13. 13 rokov a 13 ročných chalaní a babi samozrejme, nesmím zabúdať aj na babi a už ste youtuberi, hej? No vlastně my jsme začali, to už bylo, já jsem tam začal chodit v 2. třídě, když mi bylo nevím kolik, 9 roků, nebo možná i 8. Aha. A to jsme vlastně natáčeli plné, nevím, natáčeli jsme, ani jsme to nedávali na internet, vlastně jsme prostě ještě začínal ten YouTube a my jsme jak kdyby dělali různé reportáže od nás, co jsme tam jak kdyby u nás v Napojedlých, s kama jsme teda. A my jsme tam natáčeli různé ty reportáže, jenomže teďka nás nesledují lidi jenom z Tama, ale z celé republiky, takže samozřejmě nikoho nezajímá, co se děje tady u nás, tak jsme se vlastně stali jak kdyby víceméně youtubery a takže už děláme to, co dělají všichni youtubeři, prostě srandovní videa, snažíme se pobavit lidi a to je to, co děláme. Aha, takto, takže vy už sa špecifikujete proste na širší ten smer, nie iba na zlý. No ty si mi vravel, že si dokonca k nejakému videu alebo k filmu robil aj scenár, je to tak? Ano, jmenuje se ten film Divočák, vlastně byl to speciál za 3 000 odběratelů. Měl to být vlastně skoro 15-minutový film, ale nakonec, protože jsme s ním chtěli jít na akci Cinetube, která byla i tady ve Zlíně, tak jsme ho museli zkrátit a vlastně nominovali jsme se na tu akci, na kterou jsme se nakonec bohužel nedostali, ale nejspíš tak kvůli tomu, že tam je hudba, která má autorská práva, což na YouTube je většinou problém. Áno. Ale to sa stane sem tam aj nám. No, priznávam to sa niekedy stáva. Ale ja si myslím, že je to teda úspěšný film. Vlastně je to o tom, že kluk, kterého hraju dokonce aj ja. Počúvaj, ty si výborný. Ty si to sám napísal, sám nahral, že si to sám natočil, sám postrihal. Ano, já jsem prostě skoro dělal úplně všechno. To si šikovný. Samozřejmě mi tady všichni pomáhali. Takže ty si taký šefík. No ani bych to neřekl, spíš akorát prostě mě napadl nějaký nápad a tak jsem to se snažil zrealizovat. Takže výborné. Tak, ale jinak vlastně je to o klukovi, které ve škole se baví o adopci a tak a on doma se zeptá, prostě řekne mámě jako ještě, že já jsem tvůj, ale prostě nakonec zjistí, že on je adoptovaný, tak uteče a vlastně řeší ten problém, takže pryč je v lese a snaží se přežívat a nakonec se ale vrátí. Takže to dopadne dobre všetko. No, ale nakonec je tam taková zápletka, ale to, ať se na to všichni podívají. Teda ty normálne ešte vieš aj týzovať na to, že na čo sa ľudia majú pozrieť. Takže na YouTubeku mám hľadať TV Matýsek a tam to nájdem, volá sa to Divočák. Matýsek TV a Divočák, tak sa na to pozrite, milí poslucháči Rádia Kiss Publikum. Ja si myslím, že ešte by sme si spolu mohli pokecať, pretože toto ma veľmi baví. Takže ty si dobre ukecaný. To sa mi páči. No ja teraz robíme ešte takú vec. Decka, poďte sa mi všetci postupne pozdraviť. Takže ty si Franta, no, dobre ja si pamätám. Tak a poďme postupne k mikrofonu. Takže já jsem Dan a abych to nějak objasnil, jsou starší. Mě je od včerejška mě 14, takže jsou lepší. A ten velký šéf tady není Franta, ale náš vedoucí, který stojí v rohu tady. Ale jasné, vedúco zdravíme. Ahoj. Ale chcem povedať teda na to, že ty si mi hovoril, že sa bojíš rozprávať, tak si tiež ukecaný, počúvaj. Jo, já se bojím, ale ukecaný být můžu, ne? Tak jasné. A ba taky, no. Takže každý se někdy bojí, ne? Přece. Ja sa bojím každý deň. Ja sa bojím furt v podstate, ja mám strach z rôznych vecí. Treba, ja sa strašne bojím pavúkov. Jo, ja sa taky bojím pavúkov. No, tak akože je to vždycky v pohode, je to normálne. Tak poďme ďalej. Ešte dál. Tak, já jsem Tomáš. Ahoj, Tomé. A abych to zase nějak objasnil, tak já jsem ještě starší než Dan. Počkej, toto postupuje, já jsem zvedavá, kam ideme sa dostať až vekovo. No, tak. No a na tom Divočákovi tam jsme taky dělali jako všetci a třeba Franta tam stříhal, tak jsme mu pomáhali a prostě jsme se tam tak prostřídali, no.
To je pravda, jako Franta tam byl sice v hlavní roli, ale jako udělal tam toho jako dost málo. Na to, že byl v hlavní roli a napsal to, tak tam udělal toho málo. Detka, vy ste ukecaní, to je super. Poďme si ale teraz pustiť muziku, ktorú ste vybrali. On to mal byť najskôr Alan Walker, to znie asi nejak takto. No ale pretože Alana Walkera a Alone sme už hrali, tak ste vybrali 21 Pilots a Heathens. To si teraz dáme a ja si myslím, že potom si ešte spolu pekne pokecáme. Ďalšia z mojich obľúbených skladieb, ktorá hrá v tejto chvíli na rádiu Kiss Publikum, John Bellion All Time Low, tá sa mi veľmi moc páči, ale v tejto chvíli mám ešte aj niečo ďalšie obľúbené. Ináč sú to decká z Matisek TV, ktorých ja zdravím, ahoj. Čau. Kto ide teraz rozprávať za vás všetkých? Dan, já už jsem se tady jednou představoval, jsem ten starší, vlastně, který měl před jedním dnem, jsem měl vlastně narodeniny 14, takže. Áno, 14 rokov. Jsem velký kluk. Veľký chalanisko. Jo. No a ja som chcela, že pustíte trošku aj k slovu šéfa vašeho, lebo ty si vrát, nie, ja budem rozprávať. No, jo, tak no. Ak vieš o tom nejaké informácie aj ty, tak poďme sa pobaviť o tom. Ono to začalo někdy v roce 2010, kdy vlastně nějak tak si Ty řekli, už si tam bol? No já jsem tam nebyl, ale slyšel jsem to už od tolika lidí, že už to ví mají líp jak ti, co tam byli, takže... Máš to zmaknuté? Mám, ano. Filozofické otázky, tady toto. No, takže vlastně... to byl počítačový kroužek, kde vlastně našli nějakou kameru, nebo prostě napadlo je, že by mohli aj něco natočit, protože se nudili, asi tam měli málo práce od šéfa a takže se nudili, našli nějakou kameru a tak si řekli, že by mohli něco natočit, tak to natočili, stáhli se nějaký střihový program, pokusili se to zestříhat a tak se to nějak rozvinulo, až na další rok se vlastně vytvořil kroužek a tam teda od roku 2011 chodím do toho kroužku. Od roku 2011. Měl jsem tam vlastně hned druhou schůzku, co jsme měli, tak jsem tam natočil úspěšné kouzelnickou show Kouzelníka Dana, což bylo v roce 2011, byl jsem, už to pár let jako je. A kouzelníkom už nechceš byť? Už nechci být kouzelníkem moc, Už ťa to nebaví. Začarovával jsem tady Frantu, takže... Nakonec se mi ho podařilo vyčarovat, pak jsem začaroval sebe, takže takové sebevražený pořad, no. Tak to som zvedavá, čo z tohto ďalej vznikne, budem to čekovať na YouTubeku. Poprosím teda ešte naozaj šefikov. Ano, zdravím všechny posluchače Kiss Publikum. Ahoj, tak sa nám predstav, povedz nám, kdo si a že či naozaj ten nápad bol taký, že kamera leží na zemi, tak poďme byť youtubermi. Poď. No tak jako přibližně ano, jo, je to pravda, že v počítačovém kroužku jsme u nás v Domě dětí a mládeže Matýsek v Napajedlích, jo, Matýsek podle toho je taky ten název té televize, že to je vlastně podle Domu dětí, kde to vlastně celé vzniklo. Tak tam jsme vlastně našli kameru, takovou starší ještě na ty kazety, že jo. Ano. A tak jsme si řekli v tom počítačovém kroužku, že bychom si mohli zkusit něco zestříhat, něco natočit a potom zestříhat. A tak potom nakonec jsme si teda na konci roku řekli, že bychom mohli založit kroužek přímo na tvorbu videí tehdy a tak teda v září roku 2010 jsme to teda rozjeli, založili jsme YouTube kanál a od té doby tak nějak fungujeme a postupně se to rozvíjí a teďka už máme těch přes 4000 odběratelů, takže a pořád to tak nějak stoupá, no. To je výborné, obdivuhodné, mne sa to veľmi páči. Ja teraz poprosím nejakú slečnú k mikrofónu, pretože ja chcem dokázať, ona sa už hanbí. Poď, super. Ale s tím rokem 2009 jsem měl pravdu, že to vlastně začalo v roce 2009. Si šikovný, Ahoj. Tak ahoj, já jsem Kika. Ahoj, Kiki. A já chodím do televize už 2 roky. A no, teďka... Ja sa ťa spýtam, alebo spýtam sa, pretože ja som tiež baba, možno by to niektorí nepovedali, ale som. A chcela som sa ťa spýtať, že čo je také najťažšie pre teba, keď striháš nejaké video? Strihala si nejaké video, alebo čo ty konkrétne robíš, alebo čo je tvoja úloha práve nejak na tých videách? Tak já hraju ty role někdy. Ty si herečka. No, to jsme tam všichni. Aha, vy si tam hráte navzájom všetci, tak to je výborné. No a ešte robíš aj niečo, alebo si hlavne teda herečka? Ne, potom ještě se střídáme v kamerování a... Je to ťažké? No, není to těžké. To je také akože, trošku sem tam je. Ale tak kameruješ rada, alebo radšej hráš? Čo robíš radšej? No, tak radšej hraju. Radšej hráš, áno, tomu verím. No a máme tu koľko dievčat, alebo vy ste úplne všetci komplet za TV Matýsek? Ešte vám niekto chýba? A aký je tam pomer dievčat a chalanov? No, tak teďka se k nám přidali 2 holky a k nám přijde ještě 1 holka a
Zrovna v této době jsme tam teda 4 holky a kluku je o hodně víc. O hodně viacej. No ja to vidím aj tu na je tiež viacej chalanov. Tak chalani, poďte ešte ďalší, alebo aj babi, kto by chcel niečo povedať. Ty už si hovoril. Ja si zase ujmu znovu mikrofon, mne to vôbec nevadí. Tu máš kamoša vedľa seba. Ten kamarát, tak ja tady předám mikrofon. Ano, ahoj. Ahoj, tak já jsem David, je mi 12 let. Ahoj, Davide. Jsem z Napajero teda. A nejraději teda vlastně jsem za kamerou, protože mě to hrozně baví. Aha, ty si kameraman teda. Jsem někdy za kamerou a někdy vlastně taky hraju ty role a to všichni. Jej, ale teba najviacej baví kamerovať, teda viacej ako to herectvo? No tak jakby jo, ale třeba volné v čase, tak mě hrozně baví fotografovat. Aha, takže ty si začal fotiť ešte aj. Tak to je výborné. No a keby si mal vybrať úplne najviacej, že takú tú profesiu, že chcem byť kameraman, alebo fotograf, alebo herec, tak čo by to bolo? Asi herec. Herec by si bol nakoniec. Tak herci asi najlepšie zarábajú zase. Možno než tí kameramani. Ťažko povedať, tak decká, no ja už sa pozrám na to, aký máme čas. Teda sme poriadne ukecaní, mňa s vami baví kecať, ale keď vidím, koľko je hodín, tak my to budeme musieť bohužiaľ ukončiť. Tak ešte nám... No, ale ja si s vami... Ja bych chtěl ešte mluviť. Pokecam. Tak nám môžeš to krásne akoby zhrnúť, veľmi jednoducho, veľmi stručne, rozlúčiť sa s našimi poslucháčmi a ja už to tu iba odpinknem potom, jo? Takže teraz si na chvíľku moderátor, tak poď. Takže my jsme YouTube kanál, máme přes 4000 odběratel, můžete se podívat, jmenujeme se na YouTube Matýsek TV, pokud byste nevěděli, co to je YouTube, tak si to najděte někde na Wikipedii, to tady vysvětlovat asi nebudu, ale jsou tu taky lidi, kteří střihají videa, to třeba já, Franta, který tady taky už dlouho mluvil, pak tady náš vedoucí, ten taky střihá občas a pak jsem tam ještě taky někdo si zastřihá, takže nejenom herci a kameramani, ale i střihači. Robíte všetci všetko. Jo, v podstate jo, no. To je obdivuhodné a moc vám v tom fandím a teraz úplne na veľké rozlúčenie ja poviem 3, 2, 1 a vy všetci zakričíte ahoj. Ste pripravení? Áno, takže 3, 2, 1. Ahoj! Čau! Ahoj, ja by som chcela veľmi moc pozdraviť Matýsek TV, pretože všetky tieto decká, ktoré sú tu teraz všade okolo mňa, sú veľmi talentované a dokazujú to, že vôbec nezáleží na tom, koľko máte rokov, ale že keď si idete za tým svojím snom a za tým svojím cieľom, tak môžete byť výborní a skvelí. Presne ako Matýsek TV, tak ahoj.